Věděli jste, že spousta automatických dávkovačů pracího prostředku končí v servisu kvůli úplně obyčejné chybě? Já jsem donedávna vůbec netušila, že je v tom rozdíl. Je to tak, řešíme to na servise opravdu často. Tekutý prací prášek a prací gel není jedno a to též. Oslovil mě Jirka z elektroservisu a díky němu jsem zjistila jednu věc. Většina z nás rozlišuje jenom sypký a tekutý prací prostředek. Ale mezi těmi tekutými a gelovými jsou opravdu velké rozdíly, které mají potom dopad na automatické dávkovače pracího prostředku. A co je vlastně ten automatický dávkovač? Jednoduše, laicky řečeno, je to zásobník pracího prostředku a adiváže přímo v pračce. Jednorázově do něj nalijete větší množství prostředku a pračka si sama dávkuje při každém praní potřebné množství. Jenže právě tady může být problém. Když se používají velmi husté gely, mohou se časem usazovat v systému. Není to otázka dnů, ale týdnů. Ten se pak hůře čistí a proto je nutné zavolat servis. Mnoho pracích gelů obsahuje syntetická zahušťovadla nebo polymery, díky kterým mají gelovou konzistenci. Právě vyšší viskozita může být u některých automatických dávkovacích systémů nevýhodou. A nemusí nutně záležet, jestli je na obalu napsané tekutý prací prostředek nebo prací gel. My jsme proto Just Green Organic nechali přímo otestovat v automatických dávkovačích. Protože neobsahuje syntetická polymerní zahušťovadla a má přirozeně nižší viskozitu, dávkovací systém ho bez problému nasává. Nezáleží na tom, jestli je prostředek levný nebo drahý. Záleží na jeho hustotě a na tom, jestli je určený pro automatické dávkování. Pokud máte pračku s automatickým dávkovačem, vybírejte opravdu takový tekutý prostředek, který je pro ní určen.